pánové, dneska, co jdeme dělat, Marťo? Jo, přesně. Ale co jdeme kopat, to se ještě rozmyslíme. Jedem. Welcome to our road trip. We are going to the playground where we are going to play some challenges. Takže, Marťo. Ne, počkej, ještě ne, to bude behind the scenes. Behind the scenes. Tak co to vytahuješ, co to máme? Míč. Fucking balón. Fucking ball. Tím ten gol, vole. Jo, ukáž. To netrefí. Kde? No tak prej. Oh, dobře ty. Takže Marťo, já vím, že ty nemáš kopačky, ty jsi skuťák. No. Tak podívej se o to bahotovu, co tam je. Ti půjčím svoje. Šajze. Kope se vidí hrozně, ale tobě se určitě budu kopat dobře. Nice. Co to Adidas kopy? Si můžete povšimnout, dámy a pánové. Adidas kopa. Recenze, rychlá recenze, dělej. Jako, je to takový pro ty hráče, co jsou už víc zkušení, kteří pořádně dokážou tvrdě kopnout do toho míče. No tak to je to takový spíš... To já nejsem, vole. A je to spíš takový old school design, jak si můžete povšimnout, je takový vyšívaný. Takže to je takový ten old school design. A navíc je to taková ta kůže, taková ta, takže ono to tak nepromokne jako tady tyhle ty. No bo toto, vole. Kožený. Tak se přezuj a můžeme zatím přimístat jako challenge. Tak co, jak se v tom cítíš? Zatím je tak normální bodka. Jo? Jo. Běhat se v tom bude trochu jiné. Kurva, jsem v tom neběhal, vole, 10 let. Jo, 10 let. Ovno 10, ne. To si vymýšlím asi. Vidíš? Už je to prostě hodně dlouhá doba, že? Jo. To mě do toho naprší. Tak si tady do toho batohu. Jo? Jo, ty. Dankeš. Není zač. To budeš ho mi dát zasraného, budeš mi sedět. Pohodě, co vypere. Okay. Takže zatím se trošku protrénujeme, trošku ho rozkopu, ať mu to dát vede. A protože čekáme na našeho kameramana, čekáme. No a potom se přesuneme na challenge. Kolik nožiček dáme? Angor. 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28. Hej Marťo, jak dokážeš zpracovat míč? Aha, tak ne. Hej Marťo, jsem dobrý míč. Dobrý, běžím. Dámy a pánové, tak se hraje fotbal z první osoby, dívej. Teď přijdeš, sorry, ale pojď. Ale dobrý. Yes, jdeš do Neru. Neru, ale, to se vole. Pojď vole, teďka dát gol. Gol! Celý stadion je čím, úžasem. Wait a minute, co chceš dělat? Marťo, what the fuck are you doing, man? Kop daleký, anebo široký. Ty. O, kdyby to bylo dřevno, tak úplně ječím. 10 kilometrů from Ravens. Tak jo, teď to se běhni dolů. Tak jo. Hej Arture! Oh. Hej Marťo, hlapička, hej, ještě. Oh, Skillmaster. A ještě něco, pojď. Oh, a ty crossbar. Není crossbar, ale gol to je, takže... Hell yeah. Oh, a počkej, cekaj Ronaldo, jo? Hej Marťo. Jakou největší paru dokážeš s těma kopačkama dát? Zkus to. Let's see. Dobrý. Hele, Marťo. Hej Marťo, musím přiznat, že na skuťáka jsi fakt dobrý fotbalista. Ne. Bum. Nejsem. Jak to? Počkej, teďka.
You will show me magic. Oh, oh my goodness. Oh. To nechce. Mrtka nechce povolit. Co tam to máš dělat? This and... A to pryč. Magic. Počkej, tak kazal. Počkej, dej ještě dub. Začnu trochu jinak, jo? Gumídek Marťa. Mám takový pocit, dámy a pánové, že tady budeme asi dneska hodně dlouho. Co tam dělá ten kreten? Věc, co mu hrabe? To je debil, hej, to je fakt debil. Pane Skůťák, jaký je váš... Tohle jde si udělat rampu. Já, Čeko. Co to dělá? Co to je? Dium. Kdo? Zmachuje, dívej se na něho. To přemachroval. To dost. Sní mi to. Nein. Já to neumím. Noin. Fuck. Dead Martin. Say something. I'm dead inside. Skoro jsi to trefil, kdyby tam nebyla ta zasraná síť. True. He almost drowned while boating. But I gotta want him alone to keep me floating. Každý fotbalista se to ti nadá. Pičo! Podle, pane bože, ti to fotbalování uříznu. Ní. Magic. Vedle. Rý. Psych. Just do it. Motniče unimiče. Sink. Nine. Sink. On ten nahoře mě prostě nemá rád, vole. No, I know. Kdo trefí první, magic. Vyhrál. Magic. Musíte trefit jak rozbor, pak jsem se na narážičky od toho. Protože, koukejte, vidíte to? Tu pásku tady? Protože tady mám díru obrovskou u kopačky a tam reálně teče voda. Takže mám potom mokrou ponožku a mizíma na nohy. O, oh, ty vole, dobré. Teďka já, a teďka dělte ten rozbor. Rozbor! Bylo by tak sick, že jo? Kick the ball and hit the crossbar. We believe in you, Scooter Master. Fuck off! We need to hit this. Já to pičo mrdá! No simp! 4-4. Ty vole, točíme 10 minut. Je to stále hní, jo? Jsi debil. To se mi nelíbí, fakt ne. No, na mě už zebou prsty. Auč. Ne. Ne. You don't want my gloves? Ne. Why? Máš obyčejný moc. Psych. Prase David. A pojď. Nope. Psych, Davide. Come on, man. Víc než dřevno. So close! Hej, Marťo, to bylo tak close! Oh my god! Já! Martine, jediný! Psych! Trefit this! Aha, on šel tam, já jsem pičo. A teďka ten David, double. Toink. Psych. That shit sucks. Ňu. Davide, to není těžké, jenom ty jsi neschopnej. Jsme oba kokotí.
Ne, Davide, to není tím, že je to těžký, jenom se oba úplně stupidní a nedáte to. Tak to nevím. Tak to vypočíte, jak to mám kopnout. Čink. Nope. Já nevím, jako... Boho! Sajk. Nebo to netrefí vůbec, vole. Ní. Ňoň. Já tam mám džuzny. Sajk! Ten balon je gay prostě, vole. Voy a la playa, ya subió la marea. To dřevno. Ten balon má být pedofil minimálně. What the fuck, co? Počkej, já udělám speciální, dívej, já udělám speciální čůčů na toho, jo? Šaman. Ne. Gól. Já se na to vyseru! Cajk. Martin double swag be like. Bruh. Bro, má už to 15 minut, jo? Na tohleto hřiště někdo brutálně nasraný, takže máš to spořádaný občan České republiky, navrhuji, pojďme ho nasrat ještě víc. Jsi fakt idiot, Davide. Mě to nemusíte povídat, já vím, že jsem. Let's do this shit. Okay. Já necítím prsty. Já nevím, jak dlouho tu kam, já nevím, jak dlouho ten telefon ještě udržím, ty vole, já necítím prsty. Jo, dej mi to. Dík. Pane, my jsme tu reálně 15 minut už. Já už nevím, jak jinak to prostě trefit, už to je prostě, it's impossible. Hej, to jsi. Jdeš dolů. Ajka, trefí. Řeknu na to jediný, Davide. Já už to prsám, vole. Normálně, pičo, ten balon, vole, do takže narážečky radši? Tam, co? Narážečky radši? Já to seru. Pojď ještě narážečky, to bude lehčí, slibuju. To, že budu muset trefit dřevno, to je jenom na gól. Okay. Dívej, prostě, ty, jak jsi to, já si nabíhám, ty dáš, ne? A já... Každý z nás má 3 střely, jo? Ok. Tak pojď, nahraju ti. Dobrý, a přijde mi teďka, cep. O, dobrý. Matnej. Okay, call me Lionel Messi. Kom, Siri. Ty vole, dobré. Máme host? Jo, máme sledovatele, dívej. Bačín. První 2 views. Jo, dobrý, no. Views ani to video nevídal, vole, to je. Behind the scenes. Když už jdeš na cirkulár a poslední střel, jo? Okay, call me Cristiano Ronaldo. Pomor, pojď! Pomer! Faký! Pojď! Okej, repete! Fail! Okej, okay, mission jdeme. Failed! Jdeme! Vedle! Pomer, a teďka dávaj, pánové, jdeme! Backflip! Kak, kdyby ti to podjelo, já bych nemohl! Damn. Dobrý. Gol. Ok, takový lazy, ale dobrý. Ty dáš perdu. Pojď, ty dáš perdu.